Dobrý den, vítám vás u čtvrtého dílu seriálu Psychologie výkonu v praxi. Jmenuji se Václav Petráš, jsem sportovní psycholog, opět vás zdravím z Českého Těšína a ani dnes na to povídání o nejrůznějších zákoutích mentálních aspektů sportovního výkonu nebudu sám. Je mi velkou ctí, že mým dnešním hostem je česká hokejová reprezentantka a čerstvá vítězka nejvyšší zámořské hokejové soutěže Tereza Vaničová. Terko, zdravím tě, ahoj a děkuji, že jsi přijala tohleto pozvání. Ahoj, děkuji moc za pozvání. Není vůbec zač. Dneska se opět, jako v těch předchozích dílech, pokusíme tak nějak dát hlavy dohromady a co nejpraktičtěji a co nejsrozumitelněji ukázat, že mentální aspekty výkonu hold hrají roli, ať už jste mladí sportovci, vrcholoví sportovci, ať už se věnujete jakékoliv sportovní disciplíně, a pokusíme se vám dát nejrůznější zkušenosti, rady a tipy, jak se s tou svojí psychikou naučit lépe pracovat, nebo jak pomáhat mladým sportovcům, pokud jste trenéři nebo jejich rodiče. Tak, Terko, můžeme jít na to? Určitě. Super. Tak, začneme čerstvou tvojí zkušeností, což je právě ta výhra s Bostonem v nejvyšší zámořské americké soutěži. Já jsem zrovna nedávno dostal velmi specifický dotaz, který se týkal toho, jak si u sebe může sportovec všimnout toho, že třeba ta jeho motivace vůči nějakému zápasu je až příliš vysoká, že už to není taková ta zdravá nabuzenost, ale je to až taková ta křičovitá přemotivovanost. A specificky se ten dotaz týkal toho, že jo, protože je něco určitě jiného, když hráč hraje třeba zápas v základní části soutěže a když hraje rozhodující zápas v finále NHL. Mm-hmm. Ty máš teď s tím naprosto konkrétní zkušenost. Tak jak to bylo s tebou, s tou tvojí motivací a třeba s případnou nutností držet to trošku na úzdě? Tak. Určitě je to úplně jiná situace, když je vlastně normální běžný zápas a pak je zápas, kde jde víceméně o všechno. A ještě vlastně s celou situací v dnešní době plný nejistot víceméně, tak je to takový, je to jakoby takový náročnější, bych řekla. Ale takhle, já jako se snažím soustředit jako na ten daný okamžik, neřešit úplně. Samozřejmě člověk to má v sobě to, že to je ten rozhodující zápas a že prostě teď tam prostě půjde a dá do toho všechno, ale jako já se snažím to brát tak, že je to jakýkoliv jiný zápas a já tam stejně půjdu a zkusím do toho dát všechno a ne, není to tak, že snažím se tím jakoby nerozhodit a nestresovat ještě víc, no. Jo, to znamená neudělat si z té důležitosti toho zápasu najednou nějaký bič, který nad sebou držím, že musím dneska prostě podat naprosto úžasný výkon. A taky hezky, jak povídáš, takové to udržování se v tom okamžiku, co třeba pro to děláš, když si všimneš, že teď mi ty myšlenky utíkají někam, kam úplně nechci, jak se snažíš vrátit zpátky? Tak asi jakoby vyloženě se snažím být jako v přítomnosti, jo. Snažím se. Jo, samozřejmě stane se, že člověk začne přemýšlet o něčem jiným a přesně tak ty myšlenky mu jakoby utíkají trošku někam jinam, ale snažím se myslet vyloženě jakoby na ten zápas, na každý tu střídání, na každý ten moment v té hře a ne na konec toho zápasu nebo na momentální prostě skóre třeba. Jo, vyloženě si myslím, že je důležité se soustředit na ten daný moment a na to, co můžeme v té dané době ovlivnit. To je asi ta klíčová věc, že jo? Protože někdo si může říct, no ale myslet na skóre, teď přece uvažuju o tom, co se zrovna teď děje, ale to není úplně to, co já můžu nejvíce ovlivnit, že jo? Nejvíce můžu ovlivnit tu svoji připravenost, tu svoji nějakou koncentraci, přesně jak říkáš, to, abych dobře plnil třeba tu svoji týmovou roli. To mimochodem je výborný tip třeba pro hráče v týmových sportech, tak je právě, když si všimnu, že utíkám s tou koncentrací do budoucnosti nebo prostě někam mimo, tak donutit se komunikovat, protože to mě prostě dostane do toho tady a teď, všímat si toho, co se zrovna teď děje na tom ledě, i když já tam třeba nejsem, to mě taky udržuje tak nějak v té přítomnosti, okay. Takže vytvořit si nějaké takovéhle aktivní, v podstatě restartovací metody, které mi v tomhle tom budou pomáhat. Super. A přesně tam, tak, i třeba jakoby komunikovat se spoluhráčem a bavit se vlastně o té hře a vyloženě se jakoby udržet tu pozornost i v tomhle směru, že ty spoluhráči
tě taky vlastně jakoby namotivujou na ten daný okamžik, jo, což je super. Oproti vlastně individuálním sportu, kde je člověk třeba sám, jo, tak to je tím jsem taky velký rozdíl. Určitě, je škoda toho nevyužít, když to máme k dispozici a tam je i dobré právě tohle to si někdy uvědomovat u sebe, že jo, že já tím, že jsem součástí týmu, tak dejme tomu, že mám fakt hrozný zápas dneska. Nedaří se mi vůbec, všechno, co šáhnu, je špatně, tak je zcela přirozené taková ta tendence více zavřít do sebe a do těch svých negativních nějakých myšlenek, ale vždycky bych si měl právě i tak nějak připomínat, ale já jsem dal součástí jakoby toho kolektivu a třeba kdybych se víc zapojil do té komunikace a dál pozbuzoval, tak tím budu pomáhat těm ostatním. A to je role, kterou můžu plnit i v tom nejhorším zápase mojí kariéry. Takže tohle si taky připomínat. Přesně tak. Jo. A nebo vlastně i ty spoluhráči ti můžou vlastně poradit, co třeba oni tam zase vidí z toho jejich pohledu, jo. Takže to je na tom to super, že ten kolektiv takhle funguje a my vždycky se můžeme obrátit na ty další lidi, na ty, co tam jsou s námi, jo. Takže nemáme jenom ten svůj pohled, ale máme i ten pohled těch ostatních. Super. A když se ještě teda trošku podíváme na takové to, dejme tomu, že jsem teda sportovec, kterého čeká ten rozhodující zápas, rozhodující finále, playoff, nějaká takováhle situace, tak ty říkáš, že ses to snažila brát jako každý jiný zápas. Takže ta rada třeba pro toho sportovce, kterému v hlavě tak nějak vyskakuje, ježišmarja, hlavně to dneska nesmím pokazit a hlavně se nesmí stát tohle, tak by bylo co? Co bychom mu zkusili poradit, aby udělal v tu chvíli? Jako nesoustředit se na to, co se všechno může stát v tom negativním směru, no, tak jako vždycky tam nějaký negativní věci budou, jo, to tam většinou, nebo pokud to není bezchybný člověk nějaký, tak, ale vždycky tam nějaký chyby jsou, ale na to se vůbec nesoustředit a naopak se soustředit na to, co ten hráč může dělat dobře, po taktický stránce, jak se může fyzicky, psychicky na to připravit před tím zápasem, jakou má nějakou tu svoji předzápasovou rutinu, tak aby si všechno udělal pro to, aby se cítil prostě nejvíc před tím zápasem a i během vlastně toho zápasu. Super, takže připomínat si, můj plán je pořád stejný, já vím, co tam chci předvádět, jakým způsobem to tam chci předvádět, i to, jak zmiňuješ, že jo, takové ty zamyslet se v tu chvíli primárně nad těma negativníma věcma, to není úplně naše volba. To se nám prostě děje proto, jak jsme nervózní a nervozita hold skroutí to naše uvažování více tímhletím směrem, že vyhledává ten náš mozek v podstatě to možné ohrožení. Takže tam je dobré i tohleto tak nějak tomu rozumět a necítit se kvůli toho automaticky špatně, ale říct si jasně, jsem prostě ve zvýšeném stresu naprosto logicky, když mě čeká rozhodující zápas, tudíž mě více napadají tyhle ty negativní věci, ale já pořád mám nad tím určitou míru kontroly. Můžu si třeba připomínat, že OK, i když se mi stane chyba v prvním střídání, já vím, co potřebuji udělat pro to, abych se vrátil zpátky do toho zápasu. Jak na to chci zareagovat třeba na střídačce, na tuhle tu nějakou situaci a pak to stočit právě do toho, a jak chci, ať vypadá moje první střídání, jak chci z hlediska komunikace, z hlediska svého přístupu, jak k tomu chci přistoupit a tam určitě je to dobrá cesta, jak využít tu motivaci nakonec vlastně k tomu důležitému zápasu pozitivním směrem a nenechat se tím v podstatě svázat. Já si myslím, že je hlavně i důležitý jakoby se soustředit na ty věci, co my sami dokážeme ovlivnit, jo. A v dnešní době zvlášť, jako mi přijde, že máme tolik jakoby dalších stresorů v okolí a co se týká vlastně i té pandemie a všeho, tak jo, takových těch nejistot jako obecně a karantén a všeho možného, tak vlastně i v té bublině, co jsme hráli, tak jakoby nebylo to třeba ideální úplně, jo, každý prostě sám na pokoji, nebyla tam taková úplně jako ta soudržnost toho týmu, jo, nepotkáváte se ani na to, na víceméně jakoby na obědy, večeře, nejíte spolu, jo, jakoby není tam úplně taková ta soudržnost toho týmu, jako je to takový horší, že samozřejmě i nošení roušek, prostě člověk neví pomalu, jak se ty spoluhráči tváří, jo, což jakoby je taky takový zvláštní. A není to prostě ideální situace. Každopádně my tady ty věci nedokážeme ovlivnit a tím pádem nemá vůbec smysl se tím vlastně nějak stresovat a zabývat se tím jakoby všeobecně. Jakoby obecně prostě
je to tak, jako to je, a já jakoby se snažím soustředit víceméně na to, co fakt dokážu ovlivnit a s čím já dokážu sama pracovat, no. Takže asi tak. Jo. Obrovsky důležitá nějaká poučka pro sportovce, kterého potká něco podobného, že vždycky já můžu ovlivnit tu interpretaci té dané situace a to, jak já o tom budu přemýšlet a na co se v tu chvíli zaměřím. Že jedno takové jednoduchoučké cvičení, které někdy děláme se sportovci, je, ať když je něco štve, když jsou v nějaké situaci, kterou vnímají hodně negativně, tak ať se prostě zkusí nad tím zamyslet tak, že budou teď třeba volat domů ohledně té situace, ale dají si za úkol, budu o tom mluvit tak, že mi ten druhý člověk, kterému budu volat, na to bude muset odpovědět, no tak to je super, to je paráda, že tam tahle ta věc je taková, jaká je. Tedy abych sám sebe vyprovokoval k tomu, podívat se na to, co je na té aktuální situaci aspoň trošku pozitivního, co je fajn, co mám k dispozici, jakou příležitost třeba teďkom tady můžu nějak využít a zkusit v sobě takhle vyprovokovat rozbití toho totálně černého, frustrovaného, naštvaného nějakého uvažování a dostat tam i ty pozitivnější nějaké věci. Protože téměř vždycky tam jsou i ty nějaká pozitiva, jenom prostě přes tu záplavu té aktuální frustrace se nám to těžko v tu chvíli hledá. Takže přesně to, co popisuje, že podívat se na to, co můžu ovlivnit a najít tam trošku ty pozitivnější věci. Přesně tak, hledat úplně takový ty malý věci pozitivní a snažit se soustředit na ně, no, i když někdy třeba někde prostě převládají spíš ty negativní věci okolo nás a je to v takovém tom jako negativním duchu, by se dalo říct, a vlastně vidíš, že ty lidi jakoby okolo tebe, že třeba, já nevím, si stěžujou nebo se jim to prostě nelíbí, mluví o tom tohle, snaží se na to jakoby asi úplně nereagovat a naopak se hledat ty malý pozitiva. Což bývá obrovsky těžké, protože přesně jak říkáš, v tom určitě kolektivu se to někdy začne šířit jak nějaká lavina prostě té negativity a toho stěžování si a zachovat si v tu chvíli tu pozitivitu je skutečně velká výzva, ale jde to, že jo? Ty sama teď mluvíš o tom, že se ti to nějakým způsobem podařilo a tam i zase někdy je to prostě o tom zkusit nastartovat trošku jiné procesy v tom kolektivu. Já si třeba pamatuju právě s jedním sportovcem, že jsme řešili to, že pokaždé, když přišel na trénink, tak si tam sedl vedle těch svých spoluhráčů a okamžitě přišlo takové to, a to je debilní a dneska se mi vůbec nechce a zas tyhle ty cvičení, to zas bude stupidní naprosto. Takže okamžitě, jak vstoupil do té šatny, tak jeho nálada a motivovanost šla totálně ke dnu. A on prostě potřeboval jednak to být schopen lépe zpracovávat od nich, ale začal zkoušet právě přicházet tam s tím, že mluvil o tom, na co se dneska těší a co je dneska super a co v příštím zápase můžeme třeba zkusit pozitivní a tak dále. Takže zkusit nastartovat jakoby tu pozitivnější nějakou emoci v té diskuzi a postupně se mu třeba podařilo aspoň pár těch spoluhráčů strhnout na tu pozitivnější vlnu. Takže zkusit i v tomhle tom třeba to popostrčit lepším směrem a nespoléhat se na to, že ten kolektiv jako takový se najednou na lusknutí prstu prostě posune dopředu. Takže super. A tam mimochodem ještě k té bublině, Terko. Jenom pro diváky a posluchače, kteří nás poslouchají za 10 let a říkají si, co to je pro boha bublina, o čem to tady mluvíme. Zkus trošku říct, Terko, co to teda přesně obnášelo a v čem to bylo tak jiné oproti klasické nějaké sezóně třeba. Tak takhle, my jsme vlastně trénovali od října do ledna, tím, takhle, když jsme začali trénovat ten říjnu, tak my jsme vůbec nevěděli, jaká ta sezona bude. My jsme vlastně čekali, jako, jak se to celý vyvine a jestli budeme teda jezdit normálně na zápasy, nebo budeme právě zavřeni takhle, jako by v té bublině. A to bude pak, jsme se to dozvěděli, myslím, že někdy snad v listopadu a že vlastně teda budeme hrát jenom takové, jako by sezónní turnaj, no. Takže takhle, no, jako určitě ne ideální situace, ale tak jako aspoň člověk měl něco, pro co byl namotivovaný a pro co trénoval a viděl tam nějakou něco to pozitivního vlastně, že ty zápasy prostě tam budou. Jo, ale je to určitě, je to složitá situace, no, není to fakt ideální. No a ta bublina vlastně tak, jakoby víceméně my jsme byli zavřeni na hotelu, každý ve svém vlastně pokoji, pro jídlo jsme si chodili jako do hotelu jakoby do takových jídelny, do náš, to jsme měli jenom jakoby každý tým měl svůj vlastní místnost, kde se vydávalo to jídlo, takže to si každý vždycky vzal a přenesl si to na pokoj a tam si to snědl.
víceméně jsme se jakoby takhle v týmu moc neměli bavit spolu, spíš jakoby být každý takhle sám v tom svém pokoji. No i na kroužky vlastně všude, víceméně i tam to bylo i tak, že když jsme třeba šli jakoby na ten zápas, tak jsme prostě měli tu roušku a sundavali jsme ji až těsně před ledem. A nebo pak třeba vlastně jsme měli dvě šatny, jo. Takže ani ten tým vlastně nebyl jakoby pohromadě při tom zápase, nebo při tom zápase už jsme vlastně ani nebyli v šatnách, ale to jsme byli jakoby venku v otevřeném prostoru na tom zimáku, jo. Jako určitě něco úplně jinýho, no. Jako i přes, vtipný na tom je vlastně přes tady ty všechny opatření, jsme se vlastně všichni nakazali, takže já upřímně jsem jako nečekala teda, že se to takhle rozšíří, jako protože fakt ty opatření jsem si, že byly docela přísný, jako byly tam určitě nějaký takový chyby, s kterýma se to asi zvrtlo pravděpodobně, ale jako nečekala jsem to teda vůbec, no, protože pak nakonec vlastně to se nakazilo všechny týmy, no. Jasně, takže tady máme popis spousty věcí, na které se ty, ale ostatně i všechny ty hráčky a realizační týmy museli adaptovat. Prostě jiná úplně struktura těch dnů, jiná struktura komunikace a tak dále. A že tam zase je dobré tak nějak chápat, pokud jste sportovci, které to třeba potká v rámci nějakého šampionátu, tenhle ten život v bublině, že je zcela pochopitelné, že jakýkoliv tenhle narušený režim a změna toho, co je pro mě komfortní, přinese sebou určitou míru stresu a určitou míru nejistoty. Tedy třeba ta nějaká nálada celkově může být trošku víc zabarvená jakoby do té nejisté, takové úzkostnější nějaké podoby, zase nepanikařit kvůli toho, chápat sám sebe empaticky provádět tou situací. Že samozřejmě se necítím třeba tak dobře, jako jsem se cítil v těch už zaběhnutých nějakých kolejích a tak dále. Takže tam zase takové to důležité pochopení toho, proč se mnou v tu chvíli děje to, co se mnou děje, a na základě toho nějak se sebou pracovat. A tam třeba, když se teda podíváme na to, zkusila bys třeba nějak popsat, proč zrovna váš tým se dokázal na tu situaci nejlépe na ní připravit, na ní adaptovat a ultimátně zvítězit? Tak jako já si myslím, že celkově ta sezona jako pro nás byla docela taková náročná. My jsme i testovali jakoby každý týden prostě a bylo to takový, že nevím, no, jako já si myslím, že takhle. Na druhou stranu každý ten tým to měl podobně, jo. A nedokážu úplně říct teda, čím to bylo, ale nevím, jako jestli takhle psychickou připravenost těch hráček, třeba zkušenější hráčky, jo. Nedokážu úplně říct, protože vlastně to byl můj první rok a samozřejmě vím o hráčkách, kteří už mají větší zkušenosti z téhle ligy, takže je to určitě něco jiného, než třeba to bylo pro mě, ale nevím úplně v čem to takhle bylo jiný po té psychické stránce třeba pro nás, než pro ostatní týmy, no. Tak určitě jsme měli výhodu, že jsme vlastně ty semifinále hráli taky v Bosnu, jo, nemuseli jsme třeba cestovat, jo, ty týmy, co cestovali prostě z Minnesota, z Toronto, jo, tak to přece jenom je zase náročnější pro ně a další věc třeba i zase ta covidová karanténa, z toho Toronto ty holky, co přiletěly, tak věděli, že když přiletí zpátky, že musí být 14 dní prostě zase v karanténě, takže určitě takovej ten stres třeba tam i na ně působil, no způsobit, jo, když to pro nás to bylo takový, že jsme byli jakoby doma, na domácí aréně. Super, jo. A když teď už trošku rozšíříme to naše povídání na další tvoji hokejovou etapu, tak ty v zámoří už nějakou dobu hraješ. A to je cesta, po které spousta sportovců touží dostat se, že jo, specificky v hokeji do zámoří a prosadit se tam. Tak zkus trošku se podělit o nějaké tvoje zkušenosti a možná teď nějaké rady a tipy pro tyhle ty třeba hráče a hráčky, které to možná čeká, ta cesta, kteří potom touží. Co jsou třeba ty specifika, na co se potřebovala adaptovat, co tě tam třeba překvapilo?
Tak já už vlastně, tohle to byl můj šestý rok v Americe, první ten rok, co jsem tam byla, tak to jsem byla teda v Kanadě. Ale jako já myslím, že to je strašně individuální. Člověk prostě se zvyká na spoustu věcí, na americkou mentalitu lidí, jo, jak na takový ty environmentální faktory, jako je prostě změna, že jo, času, jo, když prostě člověk přelítává sem tam, tak je to samozřejmě taky těžký. A jo, takový ty klasický obecní věci, jako změna stravy, jo, to stravování je tam třeba jiný. A to si myslím, že individuální, jakože každý to má asi jinak a každý, pro někoho to třeba není úplně stresující, některé věci, jako třeba byly pro mě. Co pro mě asi bylo nejvíc stresující, nebo na co jsem se musela zvykat, bylo určitě jako ta mentalita těch lidí. Je, myslím, že oni jsou jako jiná, dost jiná. Ale takhle, já si myslím, že na jednu stranu jsem se tam jakoby dost naučila po téhle stránce, protože Američani jsou jako neuvěřitelní jako optimisti, až jako mi to přijde takový jako nereálný, co oni si někdy jako mají v té hlavě. Jo? Oni prostě vždycky věří, že jsou nejlepší, že vyhrajou a že prostě je nikdo neporazí. Jo? A jako by mně přijde, že v Česku to takhle vůbec nastavený není. Jo? Že my jsme spíš naopak, zase bych řekla, spíš pesimistický. A já jsem jako osobně taky vyrůstala spíš v tom negativním prostředí. A když jsem tam pak vlastně přišla do té Ameriky, tak jsem si říkala, tyjo, to nemyslím vážně. Jo, prostě to byla jako strašná změna pro mě. Jako oni zase nechápali vůbec mě, že já jakoby jsem, oni některé věci viděli strašně pozitivně a já jsem je viděla tak jako, no, tak jako mohlo by to být lepší. Vždycky jsem koukala na to jako, no, jako, jo, není to úplně perfektní, prostě takový ten trošku perfekcionalistický přístup, taky to si myslím, že jako mám určitě v sobě pořád, ale jako naučilo mě to, si myslím, více právě soustředit tady na ty pozitiva a nekoukat pořád jenom na ty negativa, jo, že to asi je taková jako nejdůležitější věc a tak se nesoustředit na ty negativní věci, na ty chyby, co člověk udělal, ale prostě i co se týká jakoby sebevědomí, jo, věřit si a je to určitě daný i vlastně od těch trenérů a tohle, co mi třeba jakoby, co já osobně z dětství jsem znala, tak bylo takový to, že ty trenéři jako jakmile si udělal chybu nebo prostě něco se nepovedlo, tak hned po tobě jakoby víceméně zařvali nebo kritizovali, jo, čistě prostě kritika. A právě tam neviděli takový ty malý pozitivní věci, co by naopak mohlo jakoby vyzvihnout a prostě říct, jo, tak hele, tohle nebylo třeba úplně ideální, ale můžeš to třeba udělat takhle, nebo jo, jakoby to si myslím, že ta Amerika je v tomhle úplně jako jiná a myslím si, že to je dobře, ale na druhou stranu já pořád mám v sobě takovej jako pocit toho, že to až jako, že chtěla by to bylo jako reálný, ty cíle, jo, že oni někdy se o něčem baví a já si říkám jako, ale to není úplně jako reálná věc, která by se mohla stát, nebo jakoby nevidím to tak, že by, jo, jakoby oni tak jako slepě věří něčemu a to jakoby se mi třeba tohle nemám a asi ani nikdy mít nebudu, jo, ale určitě mě to posunulo víc na ten pozitivní, na takovou tu pozitivní vlnu, to určitě.
Super, to znamená najít v sobě takovou tu schopnost i pozitivní sebereflexe, nejenom, že se podívám na ten trénink a zápas a vidím, a to bylo špatně, a to jsem podělal, a tu šanci jsem měl proměnit, ale přesně jak říkáš, všimnout si, ale tohle zafungovalo velmi dobře. Tady se mi podařilo dostat to, na čem jsem třeba pracoval v tréninku, to je obrovsky zásadní, přesně jak říkáš, pro to naše sebevědomí, protože hold, když úplně ignorujeme pozitiva, tak můžeme mít někdy pocit, že to za nic nestojí a že se neposouváme, i když tam ten reálný posun je viditelný, kdybychom jenom trošičku si změnili ten radar toho, na co se zaměřujeme. A přesně jak říkáš, je obrovsky podstatné, aby to vycházelo z reality, ta zpětná vazba, aby jsme si nevymýšleli, aby jsme si netvrdili, jak to byl dokonalý zápas, když tomu tak vůbec nebylo, ale stejně tak špatně, jak by bylo si vymýšlet tu pozitivní zpětnou vazbu, tak je ji ignorovat. A tam tady určitě, podle toho, co říkáš, tak já bych s tím naprosto souhlasil a hodně bych apeloval na trenéry, ale i na rodiče, aby ten radar neměli zaměřený jenom na ty chyby. Ono to je v něčem strašně jednoduché všimnout si té chyby. A je v mnohem těžké najít v té třeba neúplně dobře zvládnuté situaci tu jednu dobrou věc. To, že třeba ta myšlenka byla super, že to bylo velmi kreativní a že jenom chce trošku dolatit tu techniku, ale pak to bude třeba super řešení té dané situace. To vyžaduje dobré oko, to vyžaduje schopnost překonat třeba v tu chvíli u sebe, jakožto u trenéra, tu frustraci z toho, proč jsme to neproměnili třeba tu situaci 2-1, ale je to přesně to, čím můžeme budovat jakoby ten další rozvoj mnohem efektivněji. Takže tohle je podle mě naprosto skvělá lekce, kterou teď nějak představuješ. A mě zaujalo to, že jsi říkala, že máš v sobě takový ten perfekcionismus. Je to podle tebe pozitivní, je to spíše negativní? Pomáhá ti to, nebo tě to spíše brzdí? Jak bys to popsala? Myslím si, že jakoby na jednu stranu je to dobře a jsem za to ráda, že jako na jednu stranu mě to motivuje pořád k lepším výkonům a zase vidím myslím si, ty chyby realisticky svoje a i ten výkon, jo? Že to není takový, že bych zase byla úplně jako slepá a říkala si, ježíš, na to, jak je to skvělý a přitom třeba úplně nikdy není, ale jako já myslím, že to je prostě taky daný strašně jakoby i tím prostředím, kterým vyrůstáme, já jsem jakoby ráda, že jsem na takový trošku perfekcionistický vlně, ale určitě někdy mi to taky uškodilo, určitě jako, když přesně v tom si myslím, že já jsem dřív jako moc neviděla ty pozitiva, jo, já jsem spíš viděla ty negativa, pořád jsem si říkala, co já můžu vlastně jako zlepšit a tohle to není pořád jako ideální a tohle se mi prostě nelíbí a proč tohle dělám a proč to tak, jo. Takže člověk pořád jako hledal ty chyby sám sobě, ale pak jsem si říkala, jo, ale tohle je zase na druhou stranu jako super. Takže musím se prostě víc soustředit jako na ty pozitivní věci, jo, na ten výkon, na ty věci, co zase dělám dobře a tím se tak jakoby nesrážet, přesně to sebevědomí a tohle, no. Takže asi tak, jak já myslím, že to upřímně, já myslím, že to sebevědomí jako strašně, strašně důležitá věc a když prostě tam není, tak to nám udělá z toho výkonu jako poloviční, jako. To jsem si třeba dřív jakoby neuvědomovala vůbec, nebo nikdo mě s tím tak nějak jako, jo, já si dovolu si říct, že jako když jsem vyrůstala, tak si myslím, že mi to sebevědomí spíš bylo zráženo, jo. Že to nebylo tak, že by mě někdo vyloženě jako nějak extra motivoval a vždycky to bylo jenom takovej ten tlak na ten výkon, jako a teď si všechno udělala dobře, no tak tě pochválíme, ale když to bylo špatně, tak to bylo, ježiš, no ty jsi prostě strašná, jako ty skonči, jo, tak skonči s tím hokejem, jo, takže to je hrozný, to je hrozný a když já to třeba teď takhle jakoby zpětně vidím a vidím, jak si třeba i ty trenéři třeba takhle chovají k těm dětem a prostě hřvou po nich a já nevím, co prostě kritika nebo nedej bože je zesměšňují a stráží jim to sebevědomí, tak to jako to je hrozný, já prostě si říkám, tyjo, no, doufám, že jednou se dostaneme na takovou nějakou jako úroveň toho trénování, že tohle to už tam prostě nebude vidět, no, bohužel v dnešní době si myslím, že to tam jako pořád je, no. Souhlasím,
na druhou stranu věřím, že je více a více trenérů, kteří přesně tomuhle rozumí. Třeba si tím sami prošli a ví, jak je to neužitečné po někom řvát ve chvíli, kdy to pokazil. Sám moc dobře ví ten hráč, že to pokazil. To k ničemu nikdy nikomu nepomohlo. A přesně jak říkáš, ono, čím víckrát třeba úspěšní hokejista a hokejistky, jako seš ty, tohle zmíní, že to není to, co mě dostalo dopředu, to je naopak to, co mě brzdilo a možná, kdyby to bylo jinak, tak třeba to moje sebevědomí je už dříve na nějaké lepší úrovni, tak tím víc myslím, že ta trenérská komunita na tohle to bude slyšet. Takže super, super, že si tohleto téma přinesla. Tam jenom ještě jedna poznámka k tomu perfekcionismu. Přesně ty to hezky popisuješ, že jde to využít pozitivním směrem. Mě třeba někdy sportovec to říká jako svoji obrovskou slabinu. Já jsem prostě perfekcionista, perfekcionistka, takže se za to jakoby stydím nějak v podstatě, ale to není potřeba. Tam je jenom potřeba naučit se to směřovat tím správným způsobem, že jo? Aby to nebyl zase nějaká věc, kterou já ten perfekcionismus vytáhnu po tom zápase, abych se trestal za to, že to nebylo dokonalé, ale já ten perfekcionismus beru jako svůj nějaký chtíč jít dopředu a toužit se zlepšovat a jdu na zítřejší trénink a zajímá mě, jak bych to mohl zvládnout ještě lépe a ještě rychleji. A s větším důrazem ty jednotlivé situace tam, když to investujeme do téhleté fáze a zároveň ale rozumím tomu, že dokonalý výkon je do značné míry utopie a nemůžu se trestat za to, že se mi to nedaří konzistentně dosahovat, tak to můžeme využít velmi pozitivním způsobem. Takže to je jenom ta přesně rychlá tak poznámka k tomuhle. No, ono nám to vlastně víceméně pomáhá vidět ty negativní věci nebo ty nedostateční věci, co bychom třeba chtěli zlepšovat, jo. Takže třeba, když zase ty hráči nejsou úplně perfekcionisti, tak zase tady ty věci třeba úplně nevědí a uspokojí se tím výkonem, se myslím kolikrát a je to takové taky špatně, takže určitě se to dá využít i v dobrém směru. Super, zkusme k tomu dát teda takový nějaký konkrétní příklad. Dejme tomu, máš za sebou nějaký zápas a všiml jsi tam nějaké výrazné chyby, ke které došlo. Jak ty s tím pracuješ, s něčím takovým? Tak jako takhle, já si vždycky říkám, že chyby se prostě dějou a budou se dít vždycky a jako jediné, co pro to tak nějak můžeme udělat, je se toho poučit, těch chyb a vědět, že třeba příště se to budu snažit udělat jinak, jakoby rozeberu si tu chybu a řeknu si, jo, tohle jsem mohla udělat takhle, anebo takhle, ale rozhodně se v tom jakoby neutápět a neříkat si, jako nějak se fakt vyložím jakoby za to netrestat nebo nenadávat si v tu chvíli a nebejt jako úplně sebekritický, protože to pak vlastně i to naše sebevědomí a to, jak se cítíme v ten daný moment, jde hrozně jako dolů. Takže to si myslím, že asi takhle já se to snažím brát. No, samozřejmě, když je to nějaká fakt, že je špatná chyba v důležitém zápase třeba, jo, třeba nahraješ na gól proti hráčovi nebo nějaká takováhle chyba, tak je to samozřejmě ještě jako těší se z takový chyby. Za takovou chybu se jakoby nemít ty negativní myšlenky, protože prostě je to v ten daný moment jako tak důležitý. Ale čím více tím jakoby budeme zabývat podle mě a budeme k sobě jakoby mít ten negativní přístup, tak tím to bude horší v ten daný zápas. A já si říkám, když udělám nějakou takovou chybu, tak a teď musím jít a musím to prostě napravit. A co můžu udělat pro to, abych to prostě napravila a ta chyba se jakoby trošku vymazala, dá se říct. Jo, rozumím, naprosto rozumím, že jo, takové to, ty jsi to tam hezky zmínila, jakoby poučit se z ní, to je něco, co často tak nějak prostě říkáme, jo, chybami se člověk učí, ale to vyžaduje určitý proces. Pokud, že jo, mě třeba někdy hráč říká, že když přesně se mu stane něco takového, nahraje prostě soupeři na gól, tak to je něco, co jemu se do té hlavy vrací neustále třeba dva další týdny. Pořád prostě v autobuse, před tréninkem, v šatně, neustále se k tomu vrací a má to takový ten katastrofický nádech. Ježišmarja, jak se to mohlo stát? To byla hrůza, to bylo příšerné, že se něco takového stalo. A tam
z tohohle se on zatím vůbec nepoučil. Tam je potřeba tak nějak se právě podívat na to, OK, a k čemu došlo? Bylo to chybné rozhodnutí, nebo špatná technická věc, nebo jsem chybně třeba pochopil, kam mi najíždí spoluhráč a tak dále. Takhle z toho dostat nějaké ty informace a pak to dostat ideálně do té přípravné fáze, abych teda věděl, OK, došlo k technické chybě pod časovým tlakem a na to se můžu nějak nachystat. Můžu si na tréninku vytvořit nějaké podmínky pro to, abych si ověřil, že se tahle ta nějaká dovednost posiluje, že se v tom posouvám dopředu. Takhle já využívám třeba tu chybu k nějakému tomu posunu dopředu a udělat si tam potom takovou tu hold, jakoby tlustou čáru. Vzal jsem z toho ty informace, stop, teď už nemá cenu se k tomu zpětně vracet, teď už se dívám na tu cestu dopředu, jak se zlepšovat, jak ty jednotlivé dovednosti posouvat. A tam ještě jeden takový rychlý tip mentálně, sportovně psychologický. Někdy si z toho děláme takovou trošku hru s tím sportovcem, který se třeba nutkavě vrací k nějaké situaci. Jeli jsme 3-1 a já jsem to podělal, prostě tu přihrávku a mohli jsme rozhodnout ten zápas. Tak když se mu to neustále vrací, tak si z toho uděláme cvičení na kreativitu. Pokaždé, když to napadne, zkusí představit nové řešení, jak to mohl zkusit a přesně v jaké rychlosti a v jakém tempu a jestli by byla lepší tahle přihrávka, tahle střela, tahle klička. Tedy jinými slovy využíváme tu nutkavost té myšlenky k tomu, že si z toho uděláme vlastně vizualizační cvičení na kreativitu. Takže i tímhle tím způsobem vlastně můžu vzít tu původně třeba negativně nabitou záležitost, vzít to, jak živě se mi to vrací do té hlavy a využít to k něčemu pozitivnímu. Takže to jeden takovýhle rychlý tip k tomuhle. Super, Terko. A teďkom jedna věc, která taky se hodně tak nějak pojí třeba s tou cestou do toho zámoří. V tvém případě to bylo spojené právě se studiem na univerzitě. A tam často právě třeba s mladými sportovci tohle to řešíme. Jak jít tou cestou toho vrcholového sportovce a zkombinovat to třeba s tím studiem, s něčím, k čemu taky musím věnovat nějaký čas, nějakou pozornost. Jak tobě se to podařilo a co jsou třeba nějaké klíčové třeba zkušenosti z tohoto, co bys dala těm mladým sportovcům, studentům? Takhle, tak já si myslím, že jakoby někdo se asi říká, no tak samozřejmě ženský hokej není tak populární a my si tím nevyděláváme takový peníze s tím hokejem, ani moc jakoby nemůžeme, takže ta škola a to vzdělání je pro nás, nebo by mělo být pořád jako na ty stejný úrovni jako ten hokej. Ale zase já třeba takhle jsem to věděla vlastně i jakoby u těch kluků, třeba co jsem, že jo, s nima vyrůstala, tak spousta, já mám pocit, že spousta těch mladých sportovců si myslí, že jo, já budu dělat profesionální sport, já se tím budu živit a vzdělání, no, tak to si když tak pak nějak, kdyby náhodou něco. Jo, jako já myslím, že člověk nikdy neví úplně, co se stane v tom, a zvlášť v tom sportu, to je takový jakoby nevyspytatelný, to dost nevyspytatelný si myslím a přijde zranění nebo cokoliv jiného, takže jako já bych pořád dávala tomu vzdělání jako vysok, jako myslím si, že to je taky, by to měla být jedna z priorit. Ale tak pro mě to bylo jako jasný, že chci studovat zároveň s hokejem. Já jsem studovala na Gimplu v Česku, ten jsem jakoby dodělala a pak jsem šla na univerzitu. No musím říct, že teda jako tak u nás je to braný pořád tak jako buď studuj, anebo nebo hraj sport, jo? Že tady nemáme moc na výběr to, že bychom třeba mohli dělat obojí. A bohužel mi to kolikrát jako bylo i vyčítáno, že ten sport dělám a že nemám čas prostě na tu školu a nedělám jenom tu školu a chybím ve škole, jo, přitom já jsem tamhle byla na turnajích s reprezentací a já nevím, kde všude a pak jsem přišla do školy a oni jako tak na mě koukali, jako ty jsi taky přišla. Já říkám, no, to jsem přišla, no a pak vlastně byly lidi, co já, nedej bože, prostě leželi doma a nechtěl se jim jít do školy a ty byly v pohodě, takže u nás je to pořád tak jako braný trošku jako něco navíc, jo? Že to studium je prostě top a ten sport jako teda, no a ten sport je jako vedlejší. Takže
takhle, a třeba když to srovnám pak vlastně s tou Amerikou, tak to je zase úplně něco jiného, jo, oni na tebe koukají, jakože je to super, že zvládáš obojí dohromady a že prostě zase pro ně je, jakoby, oni to obdivujou a tady ty lidi, co právě jakoby ty student athletes, jako co dělají, co zároveň hrajou vlastně na té univerzitě, studujou, tak pro ně to jsou lidi, kteří jsou ty jako role models. A pardon, já neumím někdy česky, někdy mi to tam trošku na to nepadá. A je to trošku, no, je to trošku jakoby rozdíl v tomhle tom. Nebo velký rozdíl, bych řekla, no. A zvlášť, jako to se mi hrozně právě líbilo na té Americe, že tam nás brali úplně jinak, jako. A v Česku tohle to pořád ještě není na takový, nemáme takový možnosti, no, jako, nebo nevím, jak to teďka funguje, teda, ale když já jsem, jakoby, studoval střední, tak to nebylo asi úplně ideální, ale tak třeba taky samozřejmě záleží, jakoby, na škole a když je to třeba sportovní škola, tak to taky berou jinak, takže jenom takhle z mojí zkušenosti jsem to měla bohužel takhle. Jasně, takže tam bychom určitě si přáli, aby se změnil trošku ten pohled učitelů nebo prostě obecně té společnosti k tomu, že je to něco, co jde skloubit dohromady a naopak bychom to měli vítat, když to ten mladý sportovec, sportovkyně chtějí prostě skloubit to studium dohromady s tím sportem a snažit se vytvořit takové podmínky, takové programy, které to budou co nejvíc umožňovat. A mně se jí líbí, jak přesně říkáš to, role models, tedy takové ty, že jste byli v podstatě ukázkou někoho, kdo je dobře schopen si organizovat čas zjevně, kdo je dobře schopen přesně pracovat tak s těmi svými povinnostmi. Takže to mi přesně přijde jako skvělá lekce i potom do budoucího života, ať už sportovního nebo potom profesionálního, třeba které vás bude čekat po skončení třeba té aktivní hráčské kariéry. To jsou skvělé zkušenosti a skvělé dovednosti, které si vytváříte. A právě tohleto se chci trošku zeptat. Time management, organizace právě těchto jakoby záležitostí, tam je někdy hold ten mladý sportovec, který třeba se snaží dohromady to studovat s výškou, snaží se studovat výšku dohromady s tou svojí aktivní hráčskou kariérou, tak mi říká, že prostě na to není čas, není na to, nemá na to dost psychické nějaké energie. Jak se to tobě dařilo v sobě tu energii najít? Tak já si myslím, že to už je pak jakoby o těch prioritách, no, tak já myslím, že v dnešní době jako máme spoustu takových těch věcí, co nás lákají do takového toho jiného trošku světa, bych řekla, že my se nesoustředíme na ty věci v té přítomnosti, co potřebujeme dělat, jo? Odcházíme od toho pořád a máme spoustu takových těch lákadel, jako, nebo jak bych to řekla, takže je důležitý si prostě přesně nastavit co nám vyhovuje, i je to taky, si myslím, dost individuální věc. Třeba já osobně jsem radši, když jakoby, mám nějaký jako tlak časový na sobě, tak mi to pak třeba jde líp, než když si třeba vyloženě dám, bych si napsala věci, které chci udělat za ten den a měla bych to třeba rozvržený do přesných časů, tak vím, že to mi úplně jakoby nepůjde, takže já pak jako já jsem taková zase, že mám ráda, když je tam takovej ten časový tlak, jo, toho, ale tak to si myslím, že je individuální, ale já si myslím, že v tom směru jako takhle je to určitě, je to jako náročný, protože on člověk, když prostě je unavený po celém dnu z tréninku a prostě jo, celý den ve škole, tak je pak se vlastně musí se sám o sebe postarat víceméně, že jo, já jako by nikoho jsem tam neměla, jako, že by mi uvařil večeři, ale je to o těch prioritách a o tom, že prostě to chceme a nebo nechceme a jako vždycky tak nějak ten čas se na to nějaký dá najít a důležitá věc, co si myslím, je o tom, aby jsme taky věděli, jako, jak se fyzicky, psychicky připravit na ty těžší období. Jo? Že třeba máme toho hodně, tak prostě
víme, že nám pomůže prostě jít fakt, že brzo spát, vyspat se, souvisí to i jako celkově, jak se sami o sebe staráme, si myslím, jo, že není to jenom o tom spánku, ale je to i prostě, co jíme, jo, když víme, že nemáme energii, tak nepůjdu si tam dát nějaký fast food prostě a dám si pořádný jídlo, který mě vyživí a budu se po něm cítit líp, takže já si myslím, tam jakoby spousta aspektů a pak si ten člověk jakoby musí najít, co mu přesně vyhovuje a znát, poznat tak nějak sám sebe, jako to bych řekla, že je asi důležitý. Super, to znamená hledat určitě tu individuální cestu, která mě bude fungovat nejlépe, ale to, co popisuje, že je úplně super, že jo, takové to dlouhodobé hospodaření, jakoby sám se sebou a s tou svojí energií a s vůlí a s koncentrací a rozumět tomu, že budou trošku lehčí období a budou náročnější období a že když se naučím s tím nějak hospodařit a když si u sebe všimnu třeba prvního nějakého náznaku a teď jsem hodně unavený, třeba koncentrace mi třeba více utíká, než jak bych potřeboval a nějak na to zareaguju, lépe tomu rozumím, proč se to děje, a mám připravené nějaké metody, jak se nabít, tak nějak, jak si pohlídat, abych té energie měl více, tak tohle je přesně z toho dlouhodobého hlediska naprosto zásadní. Abych tak nějak to nebral jenom ze dne na den, ale i z toho dlouhodobého pohledu na věc, vytvářet si tyhle ty nějaké lepší návyky. Super určitě postřehy pro kohokoliv, koho tohleto bude čekat. A jo, potom z hlediska právě tak nějak té univerzity. Já jsem si přečetl v jednom tvém předchozím rozhovoru, super věc, kde jsi zmínila, že vlastně ty americké party, že vypadají úplně přesně jako ve filmu. A já se nechci ptát úplně na podrobnosti z tohoto hlediska, ale právě tak nějak mě právě zajímá to z toho hlediska, to je nějaká distrakce. To je nějaká věc, která může lehce způsobit, že prostě zahodím třeba ty povinnosti teďkom na chvíli do koše a budu se věnovat těmhletěm nějakým příjemnějším záležitostem. Tak jak se ti tohle dařilo tak nějak nespadnout do toho a udržet si tu linii, po které jsi chtěla jít? Tak, já si myslím, že spousta lidí si myslí, jak sportovci, nebo spousta, no. Podávám takový pocit, že hodně lidí si myslí, jak sportovci jako dodržují ten zdravý životní styl a jak prostě se hrozně jako krotí, jo, v tomhle směru a žádný párty, alkohol, tohle. No, pak jsem přišla na college, no a jako já jsem si to osobně asi myslela taky, protože já jsem... Všem jsem byla vždycky taková, jako že já jsem tomuhle úplně moc jako nedávala, protože mě to jako by bylo, že nebavilo nějak extra, jo, tak samozřejmě jednou za čas, ale nebylo to pro mě nějaký jako nějaká extra zábava, že bych si to jako vyhledávala, takže pro mě to bylo teda, já jsem takový jako překvapení, taky jako, že hodně těch sportovců musím říct, že tomuhle dává přednost někdy, bohužel, ale jako je to na těch prioritách, jako já si myslím, že každý v dnešní době víme, že tohle to nám asi nepomůže v nějakým dalším ve výkonu zlepšení, prostě když budeme každý víkend trávit na party, tak budeme nevyspalí, nebudeme, další den bude vlastně víceméně ztracený, protože budeme mít kocovinu, nebudeme mít žádný vlastně energii, nebudeme se moc soustředit na školu už ani, že jo. Takže je to, jako já si myslím, že prostě je to pořád o těch prioritách a o tom, že ten člověk si řekne, tohle mi prostě nepomůže, tak možná mě to zabaví na pár hodin, ale jako nikam mě to neposune, jo. Takže já myslím, že to je prostě individuálně na člověku, no. Já jsem to měla tak, že prostě jsem tomu úplně jakoby nedávala nějaký... já jsem vždycky byla taková, že jsem dělala víceméně to, co já jsem cítila, že je dobře pro mě. Což jako... Já jsem za to na jednu stranu ráda, jako, že prostě jsem nebyla taková, že bych jako... Jo, tak teď to celý tým se dotáhne někam to, tak já prostě půjdu taky a jako budu s nimi prostě trávit každý ten víkend a budu dělat ty věci, co oni budou dělat, ale já vím, že to jakoby není dobře a budu to dělat jenom kvůli ním třeba, jo? Protože vím, že
spousta lidí to má takhle nastavený. Vidíte své spoluhráče a říká si to jo. A oni tamhle pijou prostě celý víkend, tak to bude blbý, když já tam prostě nepůjdu a nebudu pít s nima. No a já jsem to vždycky měla nastavený, tak já vím, že mě tohle jakoby nepomůže v ničem a akorát mě to vlastně jakoby oslabí v té dané chvíli, takže já to prostě dělat nebudu, no. Takže já jsem asi takhle, ale je to individuální určitě, no. Ale určitě hodně inspirativní to, co říkáš, právě taková ta schopnost i v tom týmu, v tom kolektivu si najít tu svoji cestu a jít si za ní. I hold přesto, že někdo se na mě blbě podívá a že třeba hold někdy to bude znamenat, že nebudu tak zapojený do všech těch aktivit, ale ty to hezky říkáš, že jo? Moje priorita je, co mě posune dopředu a tohle je někdy prostě dobré si tak nějak připomenout, když jsem mladý sportovec nebo je potom třeba vrcholový sportovec a mám různé varianty, mám různé křižovatky, kudy se mohu vydat, tak to by měla být jedna z těch hlavních nějakých hodnotících kritérií. Posune mě to, nebo mě to neposune a to velmi často ukáže v tu chvíli tu správnou cestu. A tam mimochodem i tohleto víme docela dobře jakoby z hlediska toho, jak funguje naše psychika, že když se třeba na tyhle ty křižovatky ten mladý sportovec připraví dopředu, že si představí, jo, až budu příští rok třeba v té Americe, budu na té univerzitě a tak dále, budou se tam stávat tyhle ty situace, že najednou přijde banda lidí a pozvou mě a řeknou, ale prosím tě, tvůj kapitán je taky tam na té party, takže vůbec o nic nejde, tak když si to dopředu tak nějak přehrajeme, jak na to chci zareagovat, jak to chci vykomunikovat, co v tu chvíli chci si jasně stanovit za svoji prioritu, tak jsme pak mnohem lépe schopni třeba odolat tomu nějakému kolektivnímu tlaku. Takže to určitě doporučuji sportovcům a sportovkyním, ať si prostě dopředu tyhle ty křižovatky trošku připraví. A pokud chcete rychlý tip, to, co já vždycky používám, je to neprůstřelné. Já vždycky řeknu, jsem na antibioticích a v tu chvíli není co řešit. A nikdo se už nepokouší. Dal jsem si i Balgin. Přesně. Takže vždycky je možnost to utnout tu diskuzi a jít se věnovat tomu, co mě v tu chvíli posunuje. Přesně tak, ale já si myslím, že i člověk jako nemusí, když chce být v tom kolektivu, tak může být v tom kolektivu a nemusí se zapojovat do těch aktivit, jo. Že jako já si myslím, že je dost důležitý trávit s těma lidma čas a být s nima jakoby v kontaktu, ale jako když vyloženě něco prostě nechci dělat, tak to prostě dělat nebudu, ale budu se s nima pořád bavit třeba, budu tam s nima a jo, jakoby zapojovat se do těch týmových akcí, to vůbec neříkám, že je špatně, jako to určitě by se měla se myslet. Samozřejmě. Super. Terko, myslím, že jsme poradili mladým sportovcům a sportovkyním a spoustě dalších lidí řadu skvělých postřehů a mluvila si o spoustě inspirativních věcí. Tak teď úplně na závěr je něco, co bys chtěla vzkázat sportovcům, sportovkyním, ať už ze současné generace nebo těch budoucích, něco, nějaký vzkaz? Tak já si myslím, že nejdůležitější je věřit sám sebe a jít se prostě za tím, co člověk nebo i mladý sportovec, sportovky nechtí dokázat a nenechat se jakoby demotivovat prostředím, ostatníma lidma, prostě jít se za tím, co my chceme v tom daném sportu dokázat, jít, je to cesta, je to, jako si myslím, neskutečný proces a dlouhý proces. A samozřejmě ne vždycky je to úplně ideální, ale vždycky se tam najdou nějaký negativní věci, jak už prostě zranění nebo nás ovlivní zase úplně něco jiného negativně, ale vždycky to brát, vždycky všechny ty překážky brát jako takový challenge a přes to, co nás zase jakoby namotivuje k tomu, že tohle, když překonáme, tak to zase bude o něco lepší. Takže já si myslím, že asi takhle. Super, krásný vzkaz nakonec. Myslím, že tím se ideálně můžeme s touhletou super tečkou rozloučit. Takže já ti, Terko, ještě jednou moc děkuju. Já děkuji moc za pozvání. Vůbec zač a vám divákům děkujeme za pozornost. Pokud chcete sledovat a poslouchat další díly Psychologie výkonu v praxi, sledujte psychologievýkonu.cz na Instagramu, na Facebooku, na Spotify nebo YouTube. Zatím se mějte krásně. Naschledanou.